Takže ahoj, tady z toho video by bylo, že bych vám chtěla ukázat, jak jsem si vylepšila LPS třpitkami. Je to fake a teď se mi strašně líbí. Je úplně boží. Takže mi pište schválně do komentářů, jestli se vám líbí. A já vám ho teda ukážu. Tenhle pes, je to teda fake, měl fialový uši a já jsem mu to tam dala třpitky. A napište mi teda, jestli se vám líbí. A ještě bych chtěla dát takovou desinku. Já vám to ukážu, jak se to dělá. No, to znělo divně, ale vám to ukážu. Tak. Vezmete si takhle lepidlo, dáte ho na to místo, kde chcete mít ty třpitky. To se mi asi nepovedlo. Tak já to třu kapesníkem. Já vám to ukážu, hned jsem tu. Takže takhle vypadá. Je pěkný. Teď se mi teda líbí mnohem víc. Jo, ale lepím to jenom na fake.